Obec Kobylí je hodně zasazena do přírody. Všude vidíte spoustu stromů, louky, zeleně. A my se teď právě nacházíme na jednom takovém prostranství, ale není to louka, je to hřiště na disc golf. A právě dnes se tady hraje turnaj o pohár starosty obce Kobylí. Disc golf je jedním z nejrozšířenějších sportů s letajícím talířem, který pravidly vychází z klasického golfu. Cílem hry je trefit létající disk do koše neboli jamky na co nejmenší počet hodů. Sport vznikl v 70. letech v USA a získává stále více příznivců po celém světě. I v Kobylí našel své příznivce a dokonce Kobylí se může pyšnit nádherným hřištěm. Takže stojíme na bývalé skládce, která byla zrekultivovaná a obec tady zřídila 16-jamkové discgolfové hřiště. Ona je to taková docela rarita, protože já jsem třeba takové hřiště neviděla, takže co bylo tím pohnutkem, že se tady vybudovalo discgolfové hřiště? Můj známý starosta Zuničova mě říkal, máte tady krásný prostor, udělejte tady discgolfové hřiště, uvidíte, že to oživí tak, jak u nás. A od té doby jste tady založili i klub? Ano, v roce 2017. 2016 hřiště zbudovali a od té doby vlastně hrajeme. Současně se zbudovaným hřištěm byl založen i disc golf klub Kobylí a stále se rozrůstá. Máme členy od 10 do 65 roků, muži, ženy, děvčata, chlapci, opravdu celá škála hráčů. Jakou soutěž hrajete? V disc golfu vlastně každý může hrát od mistrovství republiky, od první ligy až po tady ty regionální turnaje a je pravda, že mezi námi je členka Petra Křižová, mistryně České republiky, trojnásobná a dvojnásobná reprezentantka, účastnila se mistrovství Evropy. Paní Petru Křížovou ještě vyspovídáme, ale ještě se vrátíme k tradičnímu turnaji v Kobylí. Sjelo se 94 hráčů, což z nás dělá největší moravský jednodenní turnaj. Rozdělili se hráči po pěti, procházejí jednotlivé jamky, zapisují si výsledné skóre. Teď budu muset odběhnout, předělat flighty už podle výkonnosti a potom vlastně se bude hrát o konečné umístění. Máme tady ta několik kategorií. Openy muže, to jsou ti nejlepší, a ženy, a potom nad 40, nad 50, nad 60 a juniory do 15 let. Skončilo první kolo a tak jsme měli čas zeptat se paní Petry Křížové na její úspěchy a také na pravidla hry. Jak dlouho se věnujete tady tomu sportu? Poprvé jsem se o něm dozvěděla, když se postavilo tady tohle krásné hřiště u nás v Kobylí. Takže bylo to rok 2016, 7 let. Jak je náročný tady ten sport? Můžete ho trošičku přiblížit? Vůbec není náročný, kdokoliv může chodit a vůbec házet něčím, tak děti, staří lidé a dospělí si můžou přijít zaházet. My hrajeme turnaje, ale těch se může zúčastnit taky úplně každý. Jaký je váš největší úspěch? Třikrát jsem se stala mistryní České republiky nad 40 let. Tady letos teda to bylo naposled. Před 14 dny bylo mistrovství Evropy v Maďarsku, kterého jsem se zúčastnila. Tam jsem nějak oslněvé výsledky neukázala, ale byl to opravdu skvělý zážitek. Co je třeba k tomuto sportu mít? Nejdůležitější je hlava. Umět vypnout hlavu, protože v tréninku to jde každému z nás úplně skvěle, ale pak přijdete a nepatnete ze 3 metrů a to je to smutný potom opravdu. Takže velkou roli hraje i nervozita? Jo, asi největší. Psychika je to hlavní, ale to je asi ve všech sportech, že? Můžete přiblížit pravidla této soutěže? Pravidla jsou v podstatě golfové, i my říkáme tak jak golfisti jamky, tohle je, nebo my tady máme v Kobylí 16-jamkové hřiště, ale pro tento turnaj jsme museli navýšit na 19, protože se fakt přihlásilo 95 lidí, což je paráda. Takže každá jamka má svůj pár, na který by se měla zahrát, stejně jako v golfu. My většinou tady máme tříparové jamky a hážeme z výhoziště, tak jak má golf odpaliště, a z místa, kam disk dopadne, tak odtud se pokračuje dál, dokud nezavěsíme do koše. Moc zajímavá hra, navíc v přírodě a navíc pro celou rodinu a všechny věkové kategorie. Co je vaším cílem klubu, nebo čeho byste chtěli do budoucna dosáhnout? Tak hlavně, ať to hřiště tady žije, ať hráči hrají, jezdí,
A když dosahují úspěchu jako třeba Petra, tak můžeme být jedině rádi. Jak to tedy v Kobylí funguje? Pokud máte zájem zahrát si, oslovte Disc Golf Club Kobylí, který má svou webovou i facebookovou stránku. V Česku už máme takových 150 hřišť discgolfových a většina z nich je zdarma. U nás je to zdarma a tím, že máme i skvělé zastupitelstvo, tak máme i posečeno, tak s tím nemáme problém. Všichni discgolfisti jsou přátelští, my to máme dokonce ve stanovách, buď přátelský a stačí se kohokoliv zeptat na hřišti, jak se to hraje, poradíme, jaký typ hodu by byl vhodný pro ten, který disk nebo to které místo, kam se hodíte, takže rádi vás uvidíme.